já jsem Anky a vítám se do další Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme po hodně dlouhý době minihru, kdy vlastně budeme stavět loď a budeme se snažit dojet co nejdál. Co? Naposledy, když jsme to hráli, tak si pamatuju, že to možná byly Velikonoce. Já mám že v tomhle tom jo, že zrovna tady byl ta hra, ve který právě ty vajíčka tady byly, no, ale nevím. Teď je tady Halloween, no, ještě po dlouhý době. No, já si pamatuju, že jsme tam měli naposledy vajíčka, jo, takže to fakt hodně dlouho za chvíli to bude rok, no to nevadí. Dál jsme se asi tady nepostoupili, mám tady své oblíbený balonky, takže ty si určitě postavím, jinak Vendo, co stavíš? Ale teď dělám zatím jako klasický prostě čtverec, nic víc. Prostě jen čtverec a dovnitř můžeš dát třeba něco, co je nejvíc jako silný, víš, no to se já myslel. Nevím, tak třeba tohle. Já právě taky vůbec nevím, jinak můžeš tam ukázat lidi, lítá nám tady loď trošičku. Jo, je tady loď, no. Já nevím, ta už tady není. Už odletěla teďko zase. Tady je obří loď, jakože fakt obří a lítala tady jakože jako k ostatním lidem jako do toho jakoby lobby nebo kde se prostě stavíte. Mm-hmm. Tak no nevím. Jo, už zase přiletěla a už zase. Jo, tohleta jo, trošku jako nepochopíte, možná bych to asi, ten boost, protože mají nějaký ten s tím to ohnivý, tak bych to možná pouštěla až dál, než hned takhle na začátku. Třeba je jejich cílem spíš právě, že chtějí jako si jen tak prostě tady lítat, nebo já nevím, no. Jo, já si nemyslíš. Je to možný, no. Jinak, hele, tady jsem našel nějaký jako kovy, jo, takže... Jo, to mám taky, to mám taky. Takže to tady je ještě i břevo. Jo. Když jak to můžeš dát pryč, jo, můžeš to zničit, jo. Jsem to dala pryč, v pohodě, je. Trošku nechápu, proč se dají dávat ty bloky i jako přes sebe. Okay. Teďka tady máme dokonce dva v jednom. A tady taky, hele, myslím si to. Nevadí, já jich mám ještě čtyři, tak to dáme takhle nějak na ty strany, zase takhle ob jeden, jako většinou dávám, že jo? Okay. Žádná věda, tady ještě mám takhle marble. Já teda nechci nic říkat, já těch bloků mám teda jako habaděj teda, jo? Já vím, že těch máš mnohem víc než já. Tak to doplň, jo, já budu tady dělat ještě jako třeba druhou, tak druhou stranu už dělat nebudu. Já tady mám dokonce nějaký sklo. Jo, jestli chceš, já dokonce prý mám i motor, jo, takže bychom když tak mohli vyzkoušet i motor. Já motor mám taky. Tak můžem ho tam dát, bo aspoň sranda, že můžeme jezdit spolu. Jakoby, ježi, to jsem nechtěl takhle. Jakoby? No, že prostě můžeme jezdit, no. No, jestli budem tak či tak, ale myslím, že funguje jenom jeden, pokud se nemýlím. Je to možný, víš, nebo k tomu musíš mít k tomu daný vlastně to sedadlo, pokud se dobře pamatuju. Joha, tak já mám klasický motor. Mám takovýhle ještě. No, ten mám taky. Okej, okay, tak já dám teda takhle. Počkej, ještě ne, Vendo. Já ještě mám mnohem hodně pár věcí, chápeme se. Okej, okay, tak počkej, já se dám tohleto. Jo, počkej, no tohleto? No, tam tímhle to... tím můžu ovládat. A jo, ne tam. Jo. Zajímavý, okej. Okay. Tak to je fajn celkem. Ještě něco? Mám dokonce nějaký tlačítko, jo? Dobře. Nevím, mám tady co dávat, je. Mám tady dát ty dveře a takhle. Tak. Dopředu bych mohl, ne? Můžeš, já tady mám dokonce i pochodně. Okej, okay, ještě tohle, ještě pak tady mám takový, ještě tady jako mám bloky. Tak dáme ještě takhle bloky, že jo. S tím obsadíme to všude. Já tady dám dveře. Radši bych teda možná ještě obstavila jako trochu třeba i ten motor. Ježišmarja, někdo mi furt něco posílá. A já mám taky dveře, jo, mám klasický dveře. Čemu tady okay. Lidi potřebujete dveře? Já nevím, to je spíš jako asi nějakou dekoraci, ale jinak prosím tě info. Já tady můžu dát dokonce i takhle bednu, jo, jestli chceš, hele jo. Jo, tak hele, uvidíš na ní, máš tam i sklo, teda sklo. Já dokonce tady mám i tohleto. Bude nám to k něčemu? To má jaký spíš dej pryč, protože většinou vím, co tak vím, tak se to vždycky bugovalo s tímhletím. Dobře, takže tak to ještě mám... Ale světýlko, ať vidíme v noci, jo. Tohle. Řekla bych, že jsem použila, jo, všechno, vajíčko to už používat nebudu, já si jdu sednout. Já to mám hromadu, jo, kdyby náhodou, ještě tady dám teda jako radši ty židličky, kdyby náhodou se nám zničily, jo, ale asi jako ideál, můžeš dát, když tak, můžeš to zapnout, dobře, já to mám zapnout, aha, okej. Okay. Je, pochodeň tak trochu... Padla.
spadla, udělala, ups, a hapalam. Tak ale dobrý, furt tam je. Máme to celkem hezky, bych řekla, jako hezky osvětlení, že jo, vidíme, a tak jinak ta lampa tahle ta vypadá hodně dobře. Teda mě jo, se líbí se ti? Jo, líbí. Tak aspoň, že tak. Hele, dobrý, ale vidíš sama, že vlastně můžem to ovládat, takže za to jsem teda hodně rád. No to takže... hezky si to ovládají, jdeme trošku... Proč jsi vystoupil? Nechtěl, já nevím, proč jdem někam úplně jinam, Maki, ovládej to! Já to ovládat, já můžu. Ježišmarja, já počkej, jsem vyskočil. Počkej, děláme otočku, vem to. Pojď za mnou, dobrý. Zastav to! Ježiš, to jak utíky, rychlejš, ne? Počkej, já si chci nastoupit, ježišmarja, proč... zastav to! Proč tam dáváš takovej židlí? To bylo kdyby náhodou. Jo, a kdyby náhodou, a pak to dopadá, že někdo vyskočí. Hele, hustý, co to je? To někdo vyskočí a tak trochu to pak už nemůže stihnout, jo? No tak jako, ono se to automaticky rozjelo ještě víc rychleji, což tak já nechápu, proč to tak bylo. Proč jsi skákal? Omylem, já myslím, že to je jako space na to, na zrychlení, víš, jako jsem myslel. Na ten boost, co tam máme, což já vůbec nevím, jak se dává ten boost, jo. Fkem? Jo, okej, okay, tak. Když jako potom můžeme dát, jestli chceš. Boost, který k ničemu vlastně nebyl. Dobře. Ale já to ještě na chvilku teda budu ovládat trošičku. Ovládaj, já radši nemám tam na klávesnicích nic, protože co si budem, můžu ovládat i ten druhej, ten vpravo, co jsem tam vlastně dala já. A ono by to dělalo celkem bordel. Takže maximálně, když Vendo brští takhle jako hodně někam zatočit, tak ti pomůžu. Takový brikule by to dělalo. Jinak všimla jsi z toho, že napravo máme mapu, to tady nebylo. Jo, všimla jsem si, jinak je nový, jsou nový ty, jak to říct, mapy, lobíčko, ta cesta lobíčko? Je jiná, předtím byla jiná, to si pamatuju, bylo to jiný, takže to je nový, takže to je celkem fajn, protože my jsme si naposledy snad stěžovali, že to je furt stejný dokola. To byla u toho jaru, myslím, Maki, ne? Ne, i tady. Jo, pak už to bylo furt ohraný, měli jste tam uprostřed nějakou tu loď, že se to objíždělo s tím bejcetem nebo co, jo, a tohle tady vůbec nebylo, takže což je fajn. Oni pak... po nás střílej jo. Hudebniny, no ty. Hudebniny. Tak se možná jmenuje nějaký obchod možná, ale ne noty. Ale bejt náma, tak tady odsud zdrháme, takže nějak jsem to teda rychle projel teď. Už to furt pás střílí, co se děje tady? Dobrý, tady máme nějaký... Rytíře, který flákají. Já jsem umřel? Já jedu dál. Já jsem mrtvej, no. Jedu. To trošku teda jsem nepochopil, proč jsem sakra mrtvej teda. Asi to na tebe spadlo. To je fakt super. He, třeba to dojedu, asi spíš ne, jo. No přesně něco takovýhle, tady je něco hnusného. Ježíš, a tady padají nějaký fialový, neřív koule a pak to je válec. Nevím, co to je, vypadá to jak kyselina, nebo kapky z, tam je totiž takový velký hrnec, jako proč hrodinici, jo. A takový ty bublinky, jak prostě třeba, já nevím, vaříte vodu a už máte až, je, právě jsem chcípla taky, právě umírám, ne, moje loď mi ujíždí, sakra. Oh. Ty jsi vyskočila, co? Ne, rozbilo se mi totiž moje sedátko. Aha. Ale dostala jsem 64 coinů a chyběly mi poslední 3 mapy světy. Takže to celkem jako šlo, bych řekla. A já bych si dala ještě jednu jízdu. Okay. A možná bych si chtěla něco koupit. Já jsem získal nějakou tady bedínku, koukni na to. Já jsem získal takovouhle, nevím k čemu to je. Určitě můžeš otevřít. Ale koupíme si rare bedínku. Jenom otvíráš, a to je všechno. Jenom tři věci. Jo, a další 3. Dostala teda. Bloky. No. Jo. Dotaz, napadlo mě, co takhle dát kolem sebe i nějakou jako barikádu, když to tam po nás střílí, ale nevím co. Jo, jako střížku? No, něco takovýho, protože já mám třeba takový... Já mám kormidlo. Okej. A já koupím si ještě něco. Dobře. Koupím si ještě něco. Když tak pak začni stavět a můžeme to vrhnout. Jdem něco stavět, uvidíme co postavíme, asi nám to chvilku bude trvat, protože máme nový bloky a já se v tom budu trošku šťourat, protože to chci poznat. Jo, já mám taky nějaký bedínky. Počkej, můžu koupit i legendární bednu ještě, počkej, jsem si to otevřel. Oh, Maki, mám nový materiály.
A hodně jich mám. Já otvírám brýnky, bude nám to chvilku trvat, uvidíme, co teda postavíme. Železný dveře! Ok, máme to postavený a tak trochu, no... je to fakt hodně obestavěný, samý dveře, jo. Teďka jsme dali celkem dobře. Myslím si, že to je nejšílenější build, co jsme kdy v životě měli, teda jako jo. Jo, tentokrát to já jo, už to můžu ovládat, já jsem si právě říkal, že to nejde. Ty máš jeden a já mám druhý totiž. No jasně, ale ještě tady mám balonky. My máme pod náma totiž to tam trošičku nějaký zabugovaný trošku. Mně přijde, vidíš to tam, ty nějaký jedny ty dveře tam trošičku vadí. Jo, jedny dveře tam vadí, nevadí, já si tady i pustím svoje balonky. Nepouštěj je všechny, protože oni potom to bouchnou, myslím, že. No. Jo? No, že už je mít nebudeš. To nevadí. Dobře. Já tam nemám všechny. Ok. Jinak, a otevřu tady jako ještě takhle na to, tak otevřu takhle ty naše bedinky nahoře a bude to vypadat fakt jako epicky. Dobře. Jo? Jinak všimli se si lidi krásných železných dveří na začátku, to je naše krásná jako barikáda. Jo, a když tak jako podíváme se dopředu, tak úplný houby vidíme, ale co si budeme, když by Venda omylem vyskočil, tak se tak nikam nedostaneme. Jo. Tak se nikam nedostaneme, máme tady dokonce kormidlo, to nevím, jak se používá, ale řekla bych, že asi nějak, možná jenom jako nějaká ta dekorace. Jinak já jsem tam ven dodělala furt jako místo na ten tvůj kanon a ty jsi ho zabarikádoval. Nevadí, co se rád dělat, hele. Takže ho nemůže používat, jo, tvoje chyba. Jo. No, to bych chtěl ale tak jedem. Můžu? Hele, ne, aha, já trefuji do našeho, tak nic. Logicky, tak dej dvoj TV a jedeme dopředu. Dobře. Jenom musí říkám dvojitý V, jako ne spolu, do stran. No, sorry. Venda ale furt... musíme se otáčet trošičku, ne? Na co? No, tak aby jsme nejezdili tím nejhorším, že jo? No, ty jsi tam zajel, no, to je pravda. Ježiši. Teďka jsi tam zase zajel. No tak, co mám dělat, Ježiši? Je to rovně, vždy tam nic moc nebylo, ale tak stejně se tomu nevyhneš, chápeš? Akorát větší šance, že zajedeš. Ještě teď vyhnu, tak, tady máme jeden malej. No, jeden malý. Tak... A vidíš, hele, krásně, ale... Dobře, tak já ti pomáhat nebudu, jo. Vidíš, to co sám neujedeš. Musíš. No, právě. Tak vidíš. No, musíš dávat to Bčko minimálně. No, vždyť to ti držím, ale i tak to sám neujedeš. No nic, jsme teda už na místě, kde po nás střílejí notama. Ano, zatím hudebniny. Nám to... Hudebniny, ano. My jsme to nějak projeli rychle, nepřijde ti, nebo jsme tam ty tam neměli ty vepředu? Ale nevím, dám ještě tak boost, kdyby náhodou. Ježma, co se děje? No dal si boost. Tak do strany Maki, do strany. Nevím do jaký. Můžeš dozadu. Jdeme na druhou stranu. Chápeš, že ty řekneš do strany, ale máme dvě strany. Ty máš zničený motor. No. A je to v řeči, Vendo, je to na tobě, jedeme teda po straně. Tohle ti moc nepomůže, podle mě tobě totiž do tebe si flákl s tou sekerou nebo kladivem nebo co to má a ty si proto umřel. Jo, to by dávalo logiku, no, jinak už ani já nemám motor, takže už teďko jsme fakt jako odevzdaný na to, co vlastně můžeme nějak jako jet, no. Jo, já jsem to ještě přejela, budem tady dlouho, očividně. Ne, kyselina. No, přesně. Tak to jsme asi takže řekli, jako ten motor je tam celkem důležitý, tam mít, aby jsme právě mohli jezdit nějak, takže nám to asi chvilku bude trvat, ale máme jako tu střechu, takže nám to aspoň něco zachrání, už se nám to ničí pod náma i, já tam snažím u nás jenom to zlato, ne? Tady vidíte ty díry? No. Asi to nedokončíme. No já myslím, že na 100% ne, že se tady odsud jako už dál nikam jako nedostanem, no. Už ani ten boost nemám, takže ani nemůžu to už nějak jako ovládat, no. Podělaná kyselina, aspoň do toho dalšího, kdybychom se dostali, protože jako aspoň bychom zjistili, co tam jako teda jako ještě je, viď? Tam jsem byla. Jo, já ne právě. Ne, já už nemám vlasy, Maki! Já už taky ne. Teďka život, osud, musíme tady to... Nežít. Ano, přežít na tom. Přežili jsme. Ano, tady jsem byla. To je hustý. To už asi nepřežijem, Vendo. A, už tam to padá. Přeskoč nahoru. Ne! Vidíte, nemám ho poslouchat. Jako, takhle, já teďko stojím právě na tom železném, co jsme tam měli tam nahoře. A nevadí. Jedu dál.
jeď dál, já tě sice nevidím, což je škoda. Třeba co mě mrzí, že tady nepřidali doteď, tak je prostě, když jeden z nich umře, nebo jeden stří, protože to můžete hrát až ve třech, tak jakože můžete dál spektit, kam vlastně on dojede, to by bylo jakoby fajn. To je škoda, fajn. No. Jinak dal jsem ti když tak natáčení, takže můžeš když tak to tam taky hodit, kdybys chtěla, jo. Nebudu chtít, já se nechám překvapit. Do příště, Venda tak asi jako za chvíli umře, si myslím. Hele, já nevím, já mám jako předposlední svět. Počkej, teď jsem umřel. Musela jsi to přivolat. My jsme to všichni věděli, si myslím, takže tak. No nic, já doufám, že se vám to líbilo, naše fakt dobrá loď. Jako fakt dobrá loď, asi bych ní teda nechtěla být v reálu, protože jste úplně zabědění a nikam nevidíte, jo, ale... Vypadala fakt bytelně nejdřív, takže asi tak. Třeba příště budeme mít ještě bytelnější, to uvidíme, jestli se k tomu dostaneme, takže asi tak. Doufám, že se vám to líbilo, já si možná příště koupím nějaký bylinky, ať máme další nový materiál, že jo? Takže asi tak, mějte se krásně a čus. Čus.